Tomáš Němec poběží v finále 200, tak první emoce, jaké jsou? Zatím nemůžu říct, že je kladný ani záporný, já jsem doufal v mnohem lepší čas. Zase je to finále, takže nemůžu se asi zlobit. Zítra se na to asi budu tvářit líp. Jaký byl ten semifinálový běh? Mně se to právě vůbec nelíbilo, kvůli tomu jsem z toho takhle rozčarovaný, protože se mi běželo mnohem hůř než vlastně v rozběhu. A trošku mě mrzí, že jsem ten rozběh nepřímo jako pustil, ale mohlo to být i klidně pod těch 20-50, kdybych se tam to nevykašlal. Každopádně season best, personal best poté v semifinále a stejně nejste úplně spokojen, tak to znamená, že tam je hodně velká forma. Já si myslím, že tam velká forma je, ale já vždycky od sebe chci trošku víc, než na co vlastně i mám, takže já jsem takový většině nespokojený. Takže. Pojďme k tomu, co se dělo potom do běhu. Vy jste věděl po těch třech dobězích, že jste v tom finále? Nevěděl, nejdřív nás rozhodčí, nebo mě zařadili rozhodčí, že jsem vlastně ten třetí z rozběhu. Pak se ukázalo, že jsem čtvrtý, nakonec, že máme shodně se Švédem stejný čas na tisícinu. Tak jsme byli na hocíc a nakonec se nám řekli, že to vlastně se to potvrdilo, že bychom tam měli být oba. Takže. Teď to finále, vy už jste to trošku nastínil, přesto na co si pomýšlíte? Tak určitě se to bude odvíjet podle nasazení do dráh. Byl bych moc rád, kdyby to nebyla ta první dráha, kdyby to byla devítka, tak si myslím, že to může být na super výkon, možná i nějaké lepší umístění, ale to není v mých rukách, takže se to uvidí. Děkuju moc a moc gratuluju. Děkuju.